objevil na venkovních futrech jedné malé dřevěné chaloupky trám s dobře čitelným nápisem. Kostel ustaven roku 1575. Ta sedmička byla sporná, protože v tom místě byl vražený klín. Mohla to být také jednička nebo dvojka. Marně bych dnes tu dřevěnou chaloupku na hradišku hledala, ale tu staříčkovou radost, když o tom vyprávěl, vidím dodnes. Škoda, že neexistuje aspoň fotografie. Existuje. Jo? No, no je to aspoň to do muzea. Chaloupek, ale ne to na to. Projistka nemá, ne? Ne, Bartošová, Štěpánek. Jo? Jo. Vcházím do současného kostela a prohlížím si, jak už mnohokrát, obrazy na stropě. Když bylo v roce 1957 při malování kostela rozhodnuto o celkovém zalíčení stěn, měly být přeličeny i nástropní malby. Tenkrát vyvinuli na příslušných místech velké úsilí paní učitelka Milada Jánová, dcera Metodě Jána a Josef Tvaružek, aby obrazy byly zachovány. Možná nemají nějakou mimořádnou uměleckou hodnotu, ale při pohledu na ně si vždycky připomenu, že je důležité se pokusit bojovat. I když to někdy stojí oběti a nepřinese výsledky. To už mám na mysli osud rožnovského starosty Rudolfa Bíla. Jeho hrob je poslední udržovaný na původním hřbitově u kostela. Po velice bouřlivé schůzi na radnici v roce 1886 byl raněn mrtvici. Usiloval o to, aby byla postavena železnice z Rožnova do Frenštátu a narazil na tvrdý odpor. Už tenkrát jezdilo z Rožnova a okolních vesnic hodně mužů za prací do Ostravy. Vraceli se je na neděli a z Frenštátu chodili pěšky. Železnice by jim cesty velice usnadnila. Snad naše dnešní zastupitele při prosazování smysluplných myšlenek nepotká podobně.